OK, tak jo, můžeme na to vlítnout. Ahoj, ahoj přátelé, čau, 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 jsem tady. Děkuji za skvělý bordel během intra, čím dál víc lidí tancuje a připoju se k nám. To je super, to je super. Já mi radost vidět ten čet, jak žije takhle během odpočtu. Takže doufám, že v tom budeme pokračovat. Uh, doufám, že jste si užili víkend, já jsem si ho užil až moc včera, od začátku nového roku jsem nechlastal, a včera jsem si dal pořádně do držky, jakože hodně a vždycky když jdu s uh, Martinem, tak on tam furt nalejvá, to je insane, prostě si v moment, co se tvoje sklinička přiblíží k něčemu, co by mohl pesimista brát jako poloprázdný, tak on to instantně veme a dolejetí, ty vole. To je prostě... To je pramen alkoholu. je dneska Project Zomboid? Nevím, uvidíme, podle toho, jak zbyde čas. Dneska uh, máme od 19.00 uh, zase Benelord. Dneska určitě pokoříme rekord zúčastněných hráčích. Já pevně doufám, že ano. <těk> Doufám, je. že se přidáte taky do kolik doma Bannerlordy, tak může zahrát s náma, stačí na robu v Discord, a mají veškeré informace k tomu, jak se připojit, může se připojit do mýho pluku mlíčňáků. A dneska se tam přidá dokonce i Domson. I Domson bude s náma bojovat. Znabízel Hedíkovi, ale ten, tento nemá, ale je pryč. Jak to bude časem, samozřejmě děkuji všem za resub, Korny děkuji za 10 tisíců, 11 tisíců od Hampapa. Děkuji, děkuji, děkuji. No, pak máme nové Víko of Legends, který už mám připravený, už se vaří. Už ho 6 by stříhá, kompas děkuji za rýsáv 55 měsíců. Franta chtěl vyzkoušet Minecraft server, takže asi zkusíme nějaký zátěžový test, zainstalujte Minecrafty, všichni se můžete připojit, můžeme si společně zahrát nějaký flory z lava. nevím co tam Franta má připravený, ale prostě to zkusíme. Jaká verze? No? Jaká verze, Franto? Halo? No? Okej. Okay. To, to, je, to je docela kritická informace, ne? To už za týden na streamu častěji jak moddej za celý rok. Fridži, kdybyste se mnou hráli Zomboy, ty vole, jste se mnou hráli Bannerlordy, tak jste tady taky. Máme mohli bychom udělat moddej Zomboidu moddy v Bannerlordech, ale vy nechcete hrát nic, co hraju já. Jaká verze IP a další info potřebuju. Já mu to přepoštu, Franta tady evidentně není, asi s tím má hodně práce. Ale jako jo, je to docela kritická informace, no. Tak. OK, OK. No. A pak tady máme samozřejmě nějaký novinky, nějaký videjka se koukneme. Budeme se víc fokusovat na ty videjka. Budeš dneska generál Pavel. Hele, mě, mě, se dneska připojí kámoš, Robe. Mě se dneska připojí kámoš, takže já bych, já bych víc jako, bych to měl radši komorní, takže bych zůstal kapitánem pro dnešek. Ale můžeme se domluvit dopředu, že bych dal bitku proti nějakému jinému streamerovi příště. Třeba až bude konečně ta mapa, bude se bojovat o něco. No. Uh, já jsem to skončil. Jo, jo, to je vlastně dešší program, je klidně příště, konde nechce dneska stejně. Aha, ok. Ok, tak, tak snad stejně dorazí lidi v rekordním počtu. Tomu bude seržant, to si užijeme. Já bych vyloženě mu nedával seržanta hnedka, teda pokud tady nebude Filvex. OK. Tak na ten Minecraft 1.21 verzi a nějaký mod Simple Voice Chat. OK. okay. No bojit, nemám na Bannerlordech je moc lidí. OK, bojím se lidí. Je takhle, aha. To, to, je zajímavý, Fridži, že to jsem o tobě nevěděl. Ohoji bez něj, jo, ale nebude slyšet. OK. Uh, já nevím, jestli sdílíte názor jako lidi, kterých jsem se ptal, když jsem tady byl ve čtvrtek večer, ale hlavně jako můj moc a tak říkali, že ty novinky už tolik je nebaví. Takže budu nad tím víc jako přemýšlel, abych to dělal zajímavý. Jako je, je fakt, že když dělám ty novinky, tak uh, ty diváci jako úplně nejdou nahoru, no. Je pravda, že prostě se to tam nahrne, až když je ta hra, a když už tady jsou lidi, tak čekají spíš na tu hru. od komentářů tam není, takže se budu snažit ty novinky dělat víc zajímavý, nebudu, nebudu řešit tady každou chujovinu. Uh, Mám novinky rád. Jo, jako všichni, co máte rádi novinky, tak samozřejmě určitě, určitě. Ale budu se snažit toho jako méně tam no. Novinky oproti vole mají dvě výhody. Za prvé jsou čerstvé a za druhé se o tom tady dobře diskutuje. To je ono, to je ono. Jakože když je to bude zajímat, tak určitě to tady prodiskutuju, ale budu se snažit brát více ohledy na lidi, který to tolik nezajímá. Ne, reálně ti to z modu psal jedině Johnny. Já, mi, já, mám pocit, že i Fridge. Pro více diváků by se místo novinek spíš reagovat na videa jako Vojta. No jo, no. Když já být úplně jako full reakční mrtka, no. Ale tak stejně to nikdo nehrotí, no je to nikdo nehrotí, on jde o to, že málo který videa mě zajímá, a když už tak jsou ze zahraničí. Uh, ale máme tady pár videí no, dneska. Máme tady pár videí. Rob hate na herdu. Oh, oh, a yeah. je. Oh, Drama oh. žába. Ale děkuji ti za rýsa, půl roku. <laughs> <laughs> What the fuck? Sájme, děkuji ti za suba zí neštěstí alert. Dneska generál Pavel. Ale mě, mě, se dneska připojí kámoš, Robe. Mě se dneska připojí kámoš, takže já bych, já bych jako, bych to měl radši komorní, takže bych zůstal kapitánem pro dnešek. Dobře. Okay. Ale můžeme se domluvit dopředu, že bych dal bitku proti nějakému jinému streamerovi příště až bude konečně ta mapa, bude se bojovat o něco. Rob hate na her. No. Kamo, co to Co to je no, za klip? klasický mindset, vole. Budu se snažit, až bude, vole, důvod se snažit. Nebudu to zkoušet jen tak, vole. Chci z toho mít pořádný content a dobrý pocit, vole. Místo, aby si to zkusil a naučil se to nevěle, když o nic nejde, tak... Vždyť už jsem to zkoušel! <laughs> Kinyan country. Nikdo nechce dělat generála, ty. Jako v poslední době nereaguješ prakticky na nic, krom vtf. Nevím, no, nevím, nemyslím si. Nemyslím si. Já budu dělat generála. Aha. Tak hlavně se připoj. Hlavně se připoj. OK. Tak. Máme tady teda pár novineček, které se dostali do volej, fakt jenom pár, jo. Fakt jenom... Odchází. Děkuju, děkuji za 6 měsíců, kutile. Jdeme na to. Když lidovci získají aspoň dva europoslance, Jurečka nebude kandidovat na předsedu. Jo, teďka budou evropský volby do evropského europarlamentu, lidovci teďka mají absolutně tragické výsledky. Jakýkoliv průzkumy, který se ukazujou, ve volbách, které budou do poslanské sněmovny, tak lidovci se tam nedostanou mimo koalici spolu. Takže e, jsou s Jurečkou nespokojení. Jurečka tedy řekl, že e, nebude pokračovat jako předseda, oni budou mít další sněm později z tenhle rok, myslím na podzim, a tam se bude volit další předseda znovu. A prostě říká, že když neuspějou v evropských volbách, tak nebude ani kandidovat. Takže možná uvidíme někoho jinýho. Mě teda osobně Jurečka sere, nevím proč. Nevím proč, už, ne, už nevím, či mě sral vyloženě, možná, možná prostě někteří lidi už od pohledu mi přijdou nesympatičtí. Ano, je to lidovec, je to lidovec hlavně, no. Je to, je to hlavně, <laughs> to je, to je taky důvod. <laughs> OK. Um... Ale děje, tam bude i lidovec, že jo? takže to moc jako rozdíl není. Tak, pak tady máme požáry v Chile. Požáry v Chile se rozšířily prej do uh, zalidněné zóny, už 50 lidí zemřelo. Uh, a... No. V sousední Argentíně zhořela... Zhořela chráněná oblast UNESCO. Ježíš Maria. Já jsem myslel, že jako Čile není úplně u protinožců. Protože tam mají požáry, jak kdyby bylo leto. Vlastně, jo, máš pravdu, ty vole. Jo, aha. Můj bože, to je blízko Austrálie, já jsem kokot. O to je docela na druhé straně. To, že Co? Co? Touhletou dobou bývají požáry v Austrálii, protože když my máme zimu, tak v Austrálii je léto. A peš? What? tady What? někdo ty volby Ameriku normálně, Jižní Ameriku. Už z toho není moc chill, Okej okay, hasiči, hasi. To je docela insane, to je prák Mordor. Trnky, děkuji za 40 měsíců, teď zpět. Teď už je to grille. Abych mě panoval takový lidi, ty vole. Prej grille se poseru. Protože to je jedou, jakože. To hruza. Růza, nechtěl bych v tom být. A tohle je další věc, kterou tady v Česku úplně nemáme. Teda pokud nějaký kokot nezaloží v nějakým lese požárno. Jak to bylo s... počkej. No, už, už ani nevím, kde to bylo. No a pak tady mám zprávu, kterou si tam přihazuje jak horký brambor už třetí den. Že se to tady neřešili. A to je to, že Pokimane skončila na Twitchi. Uh... Spousta lidí se raduje, Pokémon nebyla úplně oblíbená poslední dobou, zvlášť po tom incidentu s předraženýma kukískama, co začal prodávat. A možná to je taky důvod, proč skončila, no. Ale vlastně... Mě, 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 taky už přijde nesympatická, no. Je taková, je taková pokrytecká nosánek nahoru, až moc si stavěla na tom, že prostě ona není ta kurva. Ona je prostě ta holka, ta nadřazená, ta, co nemá potřebu se ukazovat uh, a potom působí spíše jako marketingový produkt, no. Komerční, jo no, jo no. Takže rozhodl se tu platformu propustit a uh, řekla, že to je zejména, nebo ne zejména kvůli tomu, ale podcastu řekla, že vlastně Twitch politicky regresnul za poslední dva roky Uh, což je možný, no. Je možný, že obsah na Twitchi úplně, úplně jako intelektuálně se neposudul. Spíš jako dozadu, to je pravda. Když se koukneš na nejsledovanější streamery zahraničně teďka, tak uh, to jsou GTA RP streamery, Fortnite streamery, streamery, kteří pokaždý, když prohrajou svoji sázku od 300 tisíc dolarů se známým reperem, tak rozmlátějí svůj setup, nebo jedou do něj moto, motocyklem nebo udělají giveaway v New Yorku a vyloženě tam způsobí po, skoro protesty násilný. To je teďka vrchol kontentu na Twitchit a pak tady samozřejmě máme ty, ty streamerky no. si asi Pokimane taky musí srát, protože čím víc holky, co kozy, můžou ukazovat kozy, tím ji musí asi frustrovat že ona ty kozy neukazuje, no, což naprosto chápu. No a taky zároveň, jako co zmínila, tak je to, že se rozšířuje tady tahle ta manosfír misogenní kultura, což je fakt, že je to čím dál větší problém, protože podle průzkumu, podle průzkumu uh, The Guardian, Bo nevím, jestli je to úplně od jako průzkumu The Guardian, ale generace Z, chlapci z generace Z, nenávidí ženy více než boomři. Jo, vyloženě boomři, kteří mají názory, že, že, že ženy patří do kuchyně, který v tom vyloženě žili. Který v tom vyloženě žili, tak chlapci ve věku 16 až 29 let, tak věří víc, že je těžší být mužem než ženou než boomři, což je 25%, no. na mužů v této kategorii věkové má také příznivý názor na kontroverzního influencera Andrua Tatea. Ve tedy to tak nějak jako pochází samozřejmě. Ono se to strašně dobře poslouchá totiž. Ono se to strašně dobře poslouchá, že prostě ta emancipace žen a to, že chtějí být samostatný tak vlastně může za jejich skurvený sexuální život, no. Že prostě říká, že ženy by měly jít, být v kuchyni a být hodný. Že kdyby takhle svět fungoval, tak vlastně oni by měli přítelkyni. Půlka je na, a půlka je na kluky. Ne, no, to si nemyslím, to si nemyslím, to by, by určitě neřekli. To by nebyly, to by nebyly alfy. To by nebyly sigma samci, kdyby řekli, že jsou na kluky. To by, aby si jakoby, aby nebyly plusový bodík, bodíky pro ně, no. A mě, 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 to aj píšou po každý pod shorty, když kritizuju, nebo dělám si prdel s Andrew a Tate A alfa samci, vždycky úplně trigger, když řeknu něco špatného o Tateovi. Vždycky pohled na ženy TikTok a internet jako takový, kvůli tomu, jak se chovají. No to jo, ale... Přemýšlel jsi někdy nad tím, že to, co vidíš na internetu, není jakoby vzorek celé populace žen? Kluci si myslí, že je těžší být klukem, si myslí, že je těžší být holkou. Na tom něco bude, gerité, ale kluci si to myslí jenom z 25%. Jo, 75% lidí si myslí, že je těžší být holkou. Což jako si myslím, že je pravda. Tady kokot, ale pár tejků má v pohodě. Ok, to je... Dobře. Řekni mi, který take má v pohodě. Já jsem na to viděl pár videí na Andrew a Tejta. Řekni, řekni, který take má v pohodě. A neříkej ten, že kdyby byl v letadle, který by pilotovala žena, tak by vyskočil. Ten jak říkal, že vejpování je špatný. Jo, tak jako dá se říct, že je dobrý na tom to, že vede ty mladý, tu mladou generaci k tomu sebezlepšování a tak, no. Že jako, že jim říkáš, že by měli na sobě makat, že videohry jsou zlo, to, to je, to je jako svým způsobem pěkný, ale pohled na svět, že ženská je tady jenom proto, aby sloužila muži, že vyloženě ženská je majetek muže svého, tak to je docela nebezpečný, jo. OK, ale kouření do doutníku není o nic lepší. No to je jasný, no. Jako neříkám, že obecně je to pozitivní dopad. To Andrew Tate, ok, Desmond dál. Píše mi teda to s tím názorem? Počkej. Počkej, co. Co to psal? Eh? Obchod s bílým masem byl top od Tatea. Jo, to byl dobrý take, kámo, úplně jak, jak to je, jak přál těm ženským, aby za ním přijeli, že miluje, že s ní budou bydlet, ale pak u něj bydleli, ale jenom jako webkem modelky v jeho skep sklepy, aby tam vždycky přišel dolů, vo stále, jen točil se u toho a prodával to na OnlyFans. To byl dobrý take, kámo. Je, už jsem četl názor, že doslovně ženy byly stvořeny, aby sloužily muž mužům a z toho bleju. No jako jo, to jsou přesně ty názory, co tady číří, co jsou fakt jako cancer totální, no. A horší je to, že prostě jak z něho jde ten respekt a to sebevědomí, tak ti mladí kluci to fakt jako žerou, tyjo, že chcou být jako von. Že by lidé měli přijímat zodpovědnost za svůj život, ale jak říkám, je to tak 90% píčovin, 10% dobrý take. OK, to asi souhlasíme, Havlisi. To asi souhlasíme. To jo. To je pravda. Dobrý, posuneme se dál. Tak byl s tím u soudu, ne, a vyvrátil to, už je zase na netu, myslím. Ne, ne, zden dary, ne, ten soud ještě furt běží. Ten soud ještě nemá oficiální verdikt. teď má jenom domácí vězení. Nesmí opustit, myslím, to město, ve kterém je držený, nebo ve kterým bydlí. <coughs> O tom Adin a 21 Savage incidentu si slyšel. Nevím, vím, že viděl jsem video na Adina Rose a to je takovej simp, ty vole. Ten největší pay simp Adin Ross. Čumte, ty vole. On normálně měl toho Andrew a u sebe a prostě Andrew Tate seděl v županu vedle něj na sedačce a když si odskočil, tak ten Adin to vyloženě si k tomu čuchru k té židli. Počkej, chci najít. Jo, tohle. tohle to je definice člověka, která, který se nechá prostě tejtem okouzlit. Tom je za 3 měsíců. Prostě, prostě, prostě hráli šachy, teď si odskočil, že tričko s ním. Tak starý klip, jo jo, on dneska Adin je totiž vlastně úplně jiný, viď? Tom Čáko je za 23. And I, I just want to say, bro, I, I think I'm ready, bro. I, I, I do. I, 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 I'm, you know what I'm saying? I, I think, I think at the end of the day, um, I want to let you guys know that. Jak, jak asi to udělal pro content, no? Kdyby Andrew Tate prodal vodu, ve které by se koupal broský, vykoupí celé galony toho, to je ono. Tak to asi udělal pro content, mhm. Mm Ale tak jako protože chtěl být vnímaný, tak aby se za to nestydí že prostě mu nevadí, že si lidi v něm budou myslet, že je z něj hotovej totálně. Protože je z něj hotovej totálně. Že ho to vůbec napadlo, jo ono. Jo no. Viděl jsi, jak byl Aiden rozkemnutý skamnutý od přímo na streamu? Neviděl. Je nějaký klip od toho. Je to celkem zajímá. Je to celkem zajímá. Vím, že Aiden jakože s těma reperama měl hodně vztahy a že taky hodně jich podělal. Gerdia nedělá pišoviny pro, pro content. No, no, no. <laughs> ne, nedělám, nedělám. Já jsem naprosto respektuhodný a založený tvůrce. Tady je jenom ten nejvýtříbenější kousek kultury. Já sázím čistě jenom na svůj osobní projev a charisma, abych měl své diváky a podporovatele. Mm. Já jsem tenkrát snažil přečít, přečíst fašismus. Jo, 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 Se snažil zjistit, co to je fašismus. Pane, na bude video od Čoka, Jo, jo, já vím, já. já hele, dom to tady mám nakliknutý. Dosuva to tady mám nakliknutý. Za 18 minut bude na KKTV nějaký trailer na vízl od Chocolate JJ. Člověka, který vlastně dělal ve Weasel News, když jsem tam RPL, ale v tak nějak už jako pomalu končil. Ten se vlastně tomu starému výzlu, vlastně jeho tvorba společně s stem bylo to, co mě na KKRPčko přivedlo. Jo, to bylo, to bylo to, co mě na tom velice zaujalo, že je to prostě roleplay server, ale borci to hrotějí tak, že vyloženě dělají videotvorbu, jako kdyby byla, uh, jako kdyby byly spravodajská stanice v té hře. A to mě strašně zaujalo, že to tam mají fakt jako next level. Tak jsem si co uvařil tady, na co je to trailer, koukneme se na to. Neznamená to, že půjdu zpátky na GTAčko. když Vojta už je jako to ono. mohl bych se kouknout, kdo mě swipe na tindru. Eh, tady máš, co to je. Strašný. Další rychlovku Jo, Vidrail o tom dělá video vyloženě 40. v kategorii trendy. No vidíš to. Nyní nikdo nechce odepsat na toho třetího, na ten skurvený pokoušej štěstí. Já, já už tak já začínám mít normální averzi vůči tomu psát youtuberům, já fakt. Já, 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 To ztrácím, já to ztrácím. Já jsem napsal Péťovi, ten si zhlídnul moje storíčko o tom, nebo on se kouká na moje storíčka, ale přitom si nezobrazí ode mě zprávu, jestli si můžu spočítat, ty vole, už, už skoro týden. Napsal jsem Duklokovi, jestli tě může zaskočit, on řekl, oh shit, sorry píči jsem teď pryč, já to nedávám. A já říkám v pohodě. Já jsem to odložil, takže příští čtvrtek. A on si to zobrazil. Takže si jako řekl, jo, sorry kámo, ty vole, nedokážu to, nemám čas. Nemám čas, jakože nemám zájem v tom stylu. Byl zobrazenou, napsal jsem mu, no tak teda ne, nebo co, a to už ani nezobrazil, když byl online. A teďka jsem napsal Vidrejlovi, Jestli by měl to zájem po tom, co mi doporučil Enshrouded na historičku, jestli, jestli mi nevodepíš ani von, tak já, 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 já jim začnu asi platit, nebo já nevím. Já, já netuším. Asi, asi prostě, nebo vidí, ve čtvrtek hraje s Agrií. i do píči. I do píči. Domlouvali jsme se na středu, jak jakože ve čtvrtek hraju s Agri. To je zase domluvatý kokot fakt. Takže já se, já prostě místo toho, abychom se domluvili v té skurvené skupině, tak já se zase musím dozvídat přes Vojtěchovi diváky, kdy vlastně spolu hrajem. Zdravím, hrdou, mám otázku ohledně Zomboida a toho tvého serveru. Jak se mohu připojit, kde najdu odkaz na Discord či něco? Jur uh, Buboj, děkuji ti za 50 korun. Hele, na Project Dispair se můžeš připojit uh, skrze jejich Discord uh, tady, pošlu ti link. To je na Discord, uh, pro, teda Project Dispair. To je takový server, který je hodně těžký, hodně grindy, takový koncipovaný na delší hraní. A teďka hrajou Ubula na serveru, který spustil tenhle pátek, Ten má být na. Uh, dva měsíce koncipovaný. Je takový víc realistický, menší mapa, víc zaměřený na to, aby spolu lidi víc interagovali a uh, na ten se připojíš tady, ale potřebuješ si tam dát jako žádost. Tak. Takže, OK, já, já, to řeknu. Já to řeknu. Prostě jsme se domluvili, jo, že, že prostě všem vyhovuje středa. Melichar, tak příští středa o 20.00. Ideál. Vojtěch, za mě dobré, píšu si. Akorát středa už asi budeme mít ty Helldivers. Vychází 8. února, to je čtvrtek, že možná o den dřív přístup. No. A od té doby nic nenapsal. Předpokládám, že asi nemáme předběžný přístup, takže Vojta prostě si to napsá, jako že jo, domluveno na čtvrtek. To je, Já, já budu solovej streamer. Já budu solovej streamer stejně, když tady mám kolaby s ostatníma, tak jenom ukazuju lidi, kteří jsou vtipnější než já. Já si budu hrát jenom na svým písečku, budete prostě jenom u mě. Nebudu vám nikoho ukazovat, nedozvíte se o nikom, hajzlové. A bude pokoj. A nebudu muset řešit tady tyhle ty asociální influencery, ty vole. Experti na sociální sítě, moje, moje prdel. Já jsem jen u tebe, no tak asi samozřejmě, protože tu seš teďka, ne třeba u... No. Neřeknu, kdo je online. Neřeknu to. Neřeknu to, protože by se tam šel podívat. Já mám poslat ten klimp o tom škemu do, chatu. Možná dostaneš timeout, ale já to uvidím. Já to uvidím, ale my hlavně máme 14 minut, takže já se chci podívat na něco, na co jsem se chtěl podívat a to je... Hasíme s Jirkou. Jo. Jo, vlastně ještě se stala... Ještě se stala jedna věc, kterou se vám neřekl ohledně Twitche. Uh, znáte Novbyho, což je takovej streamer, ne, není to streamer na Twitchi a stejně určitě má permu, takže nechoďte se na něj koukat, nebudu to propagovat, ale řekněme, že to je streamer na YouTube třeba, jo? A už v minulosti se mu stalo, že odstreamoval vlastně to, jak přišel ze záchodu absolutně celý posranej, protože byl vožralej a já nevím, co se stalo, fakt nevím. Nějaký důrchval, netuším. Každopádně, teď se to stalo znova a vyloženě na tom streamu v hotelovém pokoji byl totálně vožralej a prostě tam chcal, prostě chcal tam na postel před kamerou. Já nevím, jak se tohle to děje, ty jak se to může stát po druhý. To vyloženě vypadá jako moje noční můra. Tohle se mi zdá každý druhý den. Bez tak kvůli němu mě takovýhle nápady dává do hlavy, že prostě, že prostě něco dělám před kamerou a pak vlastně mi dojde, že jsem na kamere, že vlastně streamuju a teď řeší vlastně, že už je to venku. Že už to lidi uviděli, že už je to na internetu, že už to bude množit, teď se to všichni dozví a můj život je u konce, ty vole. A to se mi zdá fakt jako hodně často. No. Takže uh, já nevím, co přesně se dělo, ale flygan udělal krátké video, kde nám to všechno popíše. Zase klasicky. To je předtím, jak mluvil o tom. Myslíš, her tohle. Ježíš vole, tak prostě si strkám ruku na, na své koule jako každý chlap. Každý chlap má potřebu v občas se podrbat na koulích nebo ne. Jsem jediný. Já myslím, že nejsem jediný. Myslíš to, jak jsi měl webku na rozk... Ano, ano, Desmonde, přesně to, nemusíš to popisovat, vole. Nemusíš to popisovat. Ním si streamoval, ne? Jo. Ano, byl, byl, tady, dělal se mnou pizzu. <laughs> Metlovi se to nelíbilo. S nejsou odrazem mysli, trochu schizo. Mm, já si nemyslím, to jsou... To je prostě... To je jenom manifestace mých největších uh, strachů, no. OK. Jdeme teda na to. Kolik asi vidíš Minecraft? Nevím, nějak mezi devátou a desátou, Franto. Dámy a páni, stal se zázrak. Ne, bohužel, bouchal stále nedošel k sebe reflexi a nevymazal si svůj YouTube kanál. Mluvím zde o opravdovém zázraku. Žlutý poplach. Kolem jedné hodiny raní v nejmenovaném řeckém hotelu šlápla mladá slečna na mořského ježka. Rozdáhající zvuky jejího pláče a volání o pomoc dorazily až na Moravu, kde se známý streamer a zároveň i vyučený hasič z Robloxu rozhodl, že už nebude jen nečině sedět a vyřeší tento palčivý problém. Nasedl do jeho auta s prvním motorem na světě, jenž spaluje benzín a lidskou moč zároveň. Prorazil se čímkoliv, co mu stálo v cestě. Přesně jako ve videoklipu Benzín od kapely Rammstein. Když konečně dorazil na místo, vytasil pohotově hadici, nastavil režim dva v jednom a pokropil mladé slečně chodidlo. A taky nejenže zbavil ješka, ale zároveň i dezinfikoval ránu. Tento hrdinský čin už se stihl dostat do novin. Cituji, hasič Novbob Chčípens hrdině zachránil návštěvnici hotelu svým údem. Co? Já si vůbec nechytám, on tam měl nějakou holku na tom pokoji, to je jako na tom streamu pochcál. Pochcál na ní. Nebo co to je ty vole, to je úplně... To je jak scénář pro Avengers další. Okej, okay, dob dobře, já si myslel, že to je třeba jako nějaká reference, ty, ale to je kompletní pohádka. Počkej, jo, je to Flygun, jsem si mysle, že to je Agraelův kanál. Ano, minule to posral. Teď už se můžeme jen uchcávat smíchy. Neuběhl ah, ani ah. rok a už se zase musíme bavit o Jirkosovi. Z mého barvitého vyprávění jste správně pochopili, že se v jeho klasickém špiritu stavu rozhodl, že do pisoáru močí jen děcka. A tak se vyčural na postel, jako kdysi Meissner v Egyptě. Je Pak si nasadil štý. trenky, pustil na televizi Šreka, dal si cigárko na balkóně. Vypadal velmi šťastně. Jeho čet klasicky běsnil a prosil ho, ať vypne stream ale Nov by k tomu neviděl důvod. A dokonce se pustil do hádky se svým největším podporovatelem, který mu tam už v minulosti naposílal přes 100 tisíc korun. Vypadalo to nějak Uživatelka Markéta 12 mu do četu napsala. Jirku, vypni okamžitě stream a smaž záznam. Vždyť ti byla vidět klobása. Jirko na to odpověděl. Tak jsem se jako nasral, vole. Co mi jako říkáš, že bych měl vypnout stream? Vždyť já půjdu do kleše. Ano, Ježiši. do Clash the Stars 8 by se opravdu hodil. Postavil bych takhle doprostřed klece obří latrínu a zavřel bych do ní Jirko se ještě společně s Lauberovou, aby se oba dva konečky naučili, kam patří hovna a moč. Za mě to absolutně nezvládl jeho moderátorský tým, který už měl být na tuto situaci připraven z minula. Když se pokálel, stačilo rychle změnit kategorii streamu na body painting. Nyní to měli uhrát na to, že pouze testuje vysokotlakové čističe v novém realistickém DLC ke hře Powerwash Simulator. Ale nebojte se, minule dostal ban na pouhé tři dny. A to jen za to, že byl na streamu až příliš viditelně intoxikován alkoholem. Nedivil bych se, kdyby tentokrát dostal unban za dvě hodiny, s tím, že se kromě té puštěné televize se Šrekem nedopustil žádných jiných prohřešků. Jen bych rád tady posluchačům připomněl, že já jsem kdysi dávno dostal ban na sedm dní na Twitchi za to, že jsem ukázal Playboy v druhé mafii. Je to škoda. Po minulém střevním kolapsu šel Jirko skutečně do sebe. Um. Te, teďka už je standardně tři dny za nahotu, no, takže myslím si, že by dostal taky. Ještě době jako Twitchel docela jako... Nechci říct do sebe, no. Teďka je to zase na, na té úrovni, že je až moc jako... Uh, až moc někej s těma banama. Protože no by dostal taky ban na tři dny. KufiDefens, děkuji za 48 měsíců, vítej zpět, děkuji, děkuji. Jako s mlékem, já jsem měl na měsíc s mlékem, ty vole, kámo. To mi chceš vysvětlit, ty píčo, vlastně, že já vychlas tam galon mlíka a pobleju se mimo kameru, dostanu za to měsíc a borec se posere, má, má tam pérem, či je tam na postel a má za to dohromady 6 dní. Jsi časy, no nechlastal, začal cvičit a zhubnul. Zdravím, hajzeta! Nevím proč, ale najednou jsem si na tebe zničil nic vzpomněl. Jasně. A jo, už vím proč, protože by si měl taky začít, ty boost! No ho diváci to opět nemají lehké. Teď jim nezbývá nic jiného, než založit nový sbor dobrovolných hasičů, celý den držet moč, No a když někdo z nich večer na obloze zahlédne světlo z reflektorů, které utvoří poznávací nápis hashtag hasíme s Jirkou, tak ví, že někdo potřebuje pomoc a musí se vydat do akce. Tady má dvou děkuji ti. All right, we're back. Všichni tu resité zase pochcál ok. Ale nikdo neresite jak. Doslova tlačil pero dolů chodidlom a stejne chcál dopředu před sebe. Fucking pissbender. Ale proč chcel u postele uprostřed hotelového pokoje? Pokoje jakože? Heraj! Jak někdo může být tak s... prostě sfetovaný? To je fantastické, že se děsí cvítej zpět a já samozřejmě děkuju Mary malý... Fargovi teda nejmenovanému streamerovi rozhodněné na Twitchi za krásný video. A je tady. Na, na YouTube ho můžete podpořit. Na YouTube ho můžete podpořit. Flygane, měl by si dělat víc YouTubeovou tvorbu. Měl by si vlastně dělat jenom YouTubeovou tvorbu a na Twitchi nebejt. Ať mi nekradeš diváky, děkuju. Nebo jako by, mohl bys být na Twitchi, ale jenom odpoledne. Jak checkout. Aspoň nebudeš, ty vole, doslova Flygun, by mohl mít dvakrát tolik diváků, jenom kdyby streamoval. Ahoj, nevíte, kde pro Děkuji za, za, suba, děkuji moc. Kdyby streamoval od 4 do 8. Protože Flygun má drtivou většinu lidí od Vojty. To prostě sdílí s Vojtou, drtivou většinou lidí a prostě Vojta k tomu, jak je relevantní, tak i když lidi milují Flygana třeba na devše a můžou preferovat jeho humor, tak prostě jim to nedá a prostě na místě, kde je pět diváků, tak mají potřebu se kouknout, co se tam kurva děje, že jo. Bo já nevím, já jak to vnímám, tak mi přijde, že Flygan, když je Vojta offline, tak má dva tisíce diváků a když je online, tak má zhruba pod tisícovku, no. Díky tomu měsíci, co jsem měl bana hrát Detroit, jsem se dozvěděl o tom editorském konkurzu, No tak to bylo Wurf. To byl Wurf ten ban. Ten ban mi přivodil Flektora, tak super. Tak to... Stejně jako je Wurf ban pro toho Novbyho, jakože on vyloženě vytasil své pero, pochcal se tam ty vlez dva, připomněl, že se vlastně posral na tom streamu, ale prostě se o něm mluví a to je důležitý, protože my jsme vymrdaní v hlavě jako společnost a prostě je nám úplně jedno, co ten člověk udělal, důležitý je, že se nám připomněl něčím, jo? A kdyby bylo špatný, to, co udělal, by to bylo horší, to ne, že, ne, že se připomněl, kdyby lidi kvůli tomu ho přestali respektovat, tak by věci jako Clash of the Stars začaly být čínal víc a víc relevantní. Čínalo, jakože do, doslova už se, už se to řeší i v mainstream médiích, Clash of the Stars. To už si je do televizí, ty vole. A jenom na tom, že prostě dělali jen bizar. Takže jo, no, vlastně... Mo, možná to mohl být i marketingový tak. Jako, asi není úplný genius, aby přišel s tím jako na schvál, ale <laughs> kdyby to udělal na schvál, tak by byl... tak prostě bych se tomu nedivil, dokoliv. Cicero má video jeho omluvu, i ta stojí za hovno. Počkej, jaký Cicero? Já nevím. Cicero Novby? Uh, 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 uh. No by udělal z postelí co? Kam on to do toho videa vyloženě dal? Si borec na YouTube tam dal záběry toho, jak borec na Twitchi si drží péro ach, či je. a chčije. A není to vůbec vycenzurovaný. Jakože kdyby tam aspoň to zakresil, jakože Jakože jak to bývá spornem, že prostě tam drží třeba ten hasící přístroj, tu hasickou hadici. A on tam má prostě jenom blur malinký na tom. Tady máš celou Jirkosovu omluvu. To, že... Já, se... Já to nemůžu ukazovat, on je furt v banu, takže by to bylo jako napomáhání někomu obcházet pravidla Twitche pro mě, takže on si ho nedržel, držel držel. U mě se na ten opatův klip celkem good. Klip od kondeho k novbimu. Ty vole ko... Tak, bylo to tak, tak detailně jsem se na to nedíval, Kašpare, ale chápu, že některý lidi i zkoumali velikost, hmm. jako třeba moje kuna, která přišla a řekla, <laughs> ale má macka. A tak to že ty máš A já se na ní říkám, hele sorry, ale to nemůžu posoudit, já jsem se na to nedíval teda. Jako jo, no, taky mi to proběhlo hlavou, not gonna lie. Tady jsem se ještě s bavil, když dostal... Not gonna lie, úplně jsem si říkal, ty vole, ne, je to pro ně pozitivní reklama. Jakože, že aspoň ukázal, že je v obdařený, víš co. A jde ty potenciální faninky 14 letý zase. k tomu řekl opat. Dostal ten svůj první ban, za to, že tam ukázal kalhotky tý malinký kámo Romales, tak on dostal permu jako první ban a my jsme to nějak spolu a on napsal na Twitch nějaký dopis, že je silně retardovaný a má nějaký autismus, něco tam napsal, že má nějakou nemoc a to potom, potom jsem to napsal jako od... Jakube, Oficiálně nesnáším Twitch a jejich systém změny jména. Proč? Proč, Jakube? Jakože už nemáš nulu místo očka, jo? Nebo o co jde? Ne se, tomu Lidopovi by bylo nejlepší vlastní pavilioně v a tam by mohl být úplně sám sebou na postelce zase na hudě, aby se na něj pohodili a potvrdovat ho. Tak to je basically jeho Twitch kanál, že jo? Urbanovali a podle mě má nějakou imunitu, takže prostě si myslí třeba Twitch, že je prostě nemocnej a že to nemůže, že se, se prostě posral na streamu. To samozřejmě není pravda, že jo, ale prostě napsal to tam. Uh, no to nevím, no. To, to, to jsem ještě nikdy takhle jako neřešil. Nepřemýšlel jsem nad tím. Jestli lidi, co jsou prostě vyloženě postižení mentálně, když udělají něco proti pravidlům, jestli mají nějakou ochranu. Jestli nějak k tomu přihlíží, tveč? Tak jak znám Twitch, když jsem já dostával jeden ban za druhý, tak mi přijde, že kolem toho člověka, co to udělal, je nic nezajímalo. Prostě. Tak jako za 44 měsíců, vítej zpět, děkuji. Takže důvody vůbec se zajímají, prostě vidějí něco, co vypadá jako. To mám za to, že se chtěl podívat na RP video. Mám za to, že jsem se chtěl podívat na RP video, jsem na to naklikl a ta premiéra mi urvala uši teďka, takže super, děkuji Čoko. Děkuji moc. Mám ty zavřený a nedáme použité karty tady. Kravčenko Alvarez Productions. Co se děje? OK. Byl takový hodně rychlej uh, fade out. <laughs> High definition, co so HD? Pokud se na to video a dem, OK? Zajímá. 720p, ne 1080. Wow, to byl dobrý. Počkej, to bylo celý? Já jsem se koukal na konec jenom. Aha. Dva YouTube odpočet. Video má minutu, actually. tři minuty byl odpočet. Aha. Ty si měl být sedm. Ej, já. ta tady se řešili vyloženě, nechci říct hovna, ale prostě novby. Nikdo mi předem neřekl, že když si s ním tak můj starý bude půl roku blokovaný a teď se na měsíce staknutý s CZ za jménem jak desetiletý. Hm. Ale víš to, že lidi, kteří si dávali CZ před jméno, tak dneska už jim je třicet třeba. Teda za jméno. co to kurva. Co to do prdele je, to si jenom vykrádaný prostě intra. To je nějaký bait. Ok, tady vykradli Rockstar logo, dobře. <těk> Vízl vádí. Aha. Aha. Jo, už to chápu. 2025 stát Leonida, Weasel News, Erotic Weasel, Weasel TV. Aha. Jo, takže vlastně Weasel News bude uh, na GTAčku 6. Dobře. Ok, bych čekal. To je spíš takový lehký teaser než trailer, no. Jsem rád, že jsem si tím nechal urvat uši. My chceme bitvy, no jo! Ja, kamo, já, kamo, já, mu dám timeout zase. Čtyři hodiny, ty vole. Pak spamer. Dobrý, kouším ten Manor Lord, už jdu. Říká se, že se a jdu, ty ve, proč spamuješ pětkrát po sobě tu samou zprávu? kde co je jak připojit. tom ne, vážně, vážně se mě ptáš 1906, kde co jak připojit. Já se poseru s tebe, fakt. Ale OK, aspoň to projedeme uh, a jestli s co by chtěli taky. Do tady tyhle bitvy se může zapojit úplně kdokoliv. Stačí jít na nekropoli Discord, což je robu v Discord. Tam máte, uh, tam vlastně dáte fiveku, že souhlasíte s pravidlama. Objeví se vám uh, runka. Objeví se vám runka... Uh, Benelord server info a tam si stačí stáhnout mod používáme custom frakce, nebo je třeba nainstalovat tento modul výborně takže stahuji nový mod a pak tam máš věci k serveru jinak na KKTV bude video od Choka co to oznámila, ale se já nevím Jinak Rob poděkovat taky, jen to nespamoval, takže si z toho nevšiml. Já si to všiml, ale nebyl prostor to číst. To je dva lidi ze 180. Jakmile zjistili, že bude Weasel na GTA 6, tak si řekli, že GTA 5 už... ...už prostě umřela, no, už je... ...na čase otočit list. Tak, já dopustit uh, ...ten Manor Lord. Už ho pouštím? Nepouštím. Já nemám ten mod. Moment. Moment. Ale mezi tím pořište MediaShare, jo? Ať tam máme zase dobovou muziku, můžete mi něco zahrát a lekci, aby to bylo jenom Bardcore. OK? OK? Ne, počkej, já jsem zase dostal link na MediaShare, já už si to můžu udělat sám. Takže já to jdu celý. Jak to celý vymrdám z toho? Skip, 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 ne. skip. Skip. skip, Skip. Nejde to skipnout, Franto! Došlo k chybě, zkuste to znovu později. Je to rozbitý. Tak, instaluj Zdravím vás, kapitáne, jsem připraven Zdravím. za vás položit život. děkuju Troniku, sejdeme se na bitevním poli. Uh, Nesvěděl jsem minulé Robovi, že všichni připravená nebudou na tebe čekat. Už jak jsem byl minule připravený. Ale jestli tam bude ještě nastavovat a to, formovat se a je. je. Hele, já, to, já, ta, já tam budu. Já tam budu, OK, jenom prostě. Musím tam dát ty. Co se Já koukám, že už, že už tam máme něco takového. Kdy se to domrdalo, to propojení. Nějak to pušte. Tak, uh, kde se to dává? Já tu složku potřebu najít. Jo, tady. Necropolis. Steam Common. No, to je ono, to je ono. Přesně tak. Steam, Steam Apps, Common, Bannerlord, Mountain Blade Bannerlord, Modules, a tam mrdnete ten moc, co si stáhnete z Discordu. Je to jednoduché, je to zcela jednoduché. Idi by to zvládlo. Když jste... Yep. Je tohle tak stresuje, když prostě tady není content. Když budete sledovat můj obličej, jak já tady něco instaluju, ale už je to hotový. Už je to hotový. Já tak nejsem zvyklý mít jenom hodinu intro, prostě. A je roky, děkuji ti za nového subíka, vítej. Tak. Tady zaškrtneme Necropolis Army mod. A hrajem a pak tam máme ten server.